Pokračování, kamarádi. Na dvoře. Och, tak trošku pokecáme, ale nevím, o jakým šátku jsi mluvila. No, o tom, co jsi měl. A já žádný šátek nemám, vidíš? Jo, vidím, ale teď jsi říkal, že jsi nějaký šátek ztratil, no a o tom šátku jsem mluvila, mně se zdal takový hodně podobný tomu šátku, který... Myslíš tenhle? Ano, jo, to je myslím. No tak proč o něm chceš tak mluvit? No, je pěkný a jako mě připomíná hodně ten šátek toho bývalýho přítele. Jo, a mám... No tak to ti připomíná velice blbě. Jo, a mimochodem mám pro tebe takovou otázku. Jakou? Myslíš, že jsem hezká? No docela jo. A třeba nemáš tady na dvoře nějakou jinou? Ne, říkám, že s manželkou jsem se rozešel. Aha, no tak nechtěl bys se mnou chodit nebo něco víc? Mně je to cože? Ne, no počkat, na to je zatím trošku brzy, nemyslíš, že Maxi možná chodit? Ale i chci se ještě zeptat, s kým jsi mluvila, když jsi mi řekla, že potřebuješ volat, jinak s tebou mít svatbu určitě nebudu. No, volala jsem tomu, jak se to říká, víš, já jsem francouzska, takže a nejsem tady moc dlouho, takže ty český výrazy taky neznám. Jak se tomu říká, víš, no francouzský přízvuk nemáš. No, protože to mi oddělal doktor, to jde, víš, to neznáš. No, ty Cože? Jo, já se s tebou nebavím. To jsem rád. Cože? To jsem rád. No tak. Nevím, proč o tom šátečku mluvila, ale je mi to divné. Cože? Jo. Hej, počkej ještě. Co je? Ty jsi zaberněnej, nevěříš mi a navíc? Co? Nic. Ne, co? Určitě si něco na mysli měla. Ne, neměla. Pomůže tohle? Pana, ty vole! Ty vole, jeden. Tak tohle teda nepomohlo, když jsi něco dělá, to tak... Promiň, já to tak nemyslel. No, určitě. Já to tak opravdu nemyslel. Mluvila... A co se tam dělá? Ty šmíráku, ty posloucháváš? Ne, ale slyšel jsem něco, šéfe, je to OK. To byl tvůj šéf z práce? Jo. A co mělo být OK? OK, mělo být to, že jak si jsem potřebovala přítele a ty... A nebylo to náhodou nějaký spiknutí proti mně, nebo proti tomu šátečku? Nebylo, to nebylo. Víš to určitě? Jo, protože já jsem reportérka a měla, pokaždé jsem měla udělat jako reportáž, jak rychle se dají kluci přemlouvat, jako aby se... Reportérka nějakého dívčího časopisu nebo novin? Reportérka dívčího časopisu, který se jmenuje FNNNKI a... FNNKI? Jo, FNNNKI, 3N. Aha. No a potřebovala jsem udělat reportáž, jak rychle se kluci dají přemlouvat, jenomže když jsem to dělala jenom jako, tak jsem se do toho přemlouvala doopravdy. Fakt? Jo. Cože? Nic. No tak se můžeme sejít třeba u tebe. Jo. Jo. Někdo mi ten šátek bere. A nevím, kdo to je. Není to náhodou nějaký tvůj kamarádíček? Proč by to dělal? No, nevím, jestli ten šáteček nechce, on je totiž dost užitečný. Na to?
Ty jsi říkal, že je zcela bezcenný. To jsem dělal jen kvůli tomu, aby jsem zjistil, jaká jsi namyšlená. Cože? No? Opravdu? Tak já jsem podle tebe namyšlená, jo? Možná. No tak to teda na všechno zapomeň. Jo. To. Ahoj. Kde je zase tohle? To je můj šéf. Jo, proč má na prsou Lenor? Proč na prsou má na uchu? Aha, tak pardon, proč má na uchu Lenor? Kvůli tomu, že on totiž byl u lidí hodně dlouhou dobu a pojmenovali ho Lenor. Potom vracím brášku, protože vždycky krásně voněl. Víš, no a ona tam byla taková jedna zrůdná holka a ona mu nechtěla Aha, jaká holka? Holka se jménem Adéla. Víš, ta bydlela ještě v jiném statku a tam jsme se potkali my a já jsem u něj začala pracovat a pak... No, myslíš tu fenu, co se jmenuje Andy? Ne, Jo, přece byla ale houbele. Žádná Andy. Prostě holka se jménem Adéla. Aha, holka. Já jsem znal fenu jménem Andy. No, holka se jménem Adéla mu to vyzervala na ucho a potom se jim štávem toho časopisu zdrhnul. No moment, s jakým časopisem? S časopisem? S jakým časopisem? Jo, já jsem řekla časopisem, já myslela noviny. Jaký noviny? Ale žádný noviny. Počkej, co děláš, jaký noviny, jaký časopis? Já chci ten čátek. Myslíš tenhle? Jo. Jo, tak ten je můj. Ale já co se králíček to dostane. Ne. Jo. Ne. A co kdybych ten šátek roztrhal? Co by se stalo? No ale vy ho určitě chcete pro nějakou věc. Protože je kouzelný třeba? A na co ho chcete? Chcete ho proti mně? Ne. Jsi si tím jistý? Jo. Opravdu? Jo. Jsi si tím vážně jistý? Kurňa, jo! A na co ho chcete? Protože patří do sbírky 12 uzlíčků a je to starodávný, že když to, tak se... A nechceš ho nahoru proto, abys byl úplně takovým jako králíkem světa? Jo. No tak toho ti ho nedám. A tak když jsi čoko světa, ty jsi dost hnusná, víš? No já nejsem čokosvěta, protože právě teďka někdo dole ten šátek škube. No já nevím. A já nevím, kdo to je, možná je to nějaká housenka. Ahoj, co to všichni děláte? No, mají tady sraz pitonců, víš. Tyhle ty dva. Aha. A no tak já vám ho nedám, nebo já vám ho dám, ale když je roztrhaný, tak asi nemá žádnou Jo, a cenu. mimochodem, kdo jsi ty? Já jsem tady nová, víš? Já jsem, jak se jmenuju? Laslen, ano, to mi připomíná. Ještě má 2 jména. Laslen John. Aha, no nic, já jsem Betty Beautiful, já mám taky 2 jména, víš? Aha, No nicméně, já taky stejně ještě musím říct čau. jo, tak tady si můžeš vzít králíku ten šátek. Betty, teda ty jedna,
Mám tě rád, vypadni. Ahoj. No, super. Jsem tu. Ahoj. Proč mě líbáš, sakra? A prosím mě, Au. nechtěl bys se mnou chodit? Klidně, ale rozhodně, když nebudu furt padat. A nebo něco víc? No, klidně, ale to až možná tak příště. Jo? Ach jo, mě se rozboural křížek. Ježiši, to je úhod. Konec!